Miro Hubáček ofenziva v Pacifiku, část 25. Velitel 4. divize, generál Major Gates, hodlal v první fázi vysadit na pláži Bílá 1, 24. pluk divize, na pláži Bílá 2, 25. pluk a 23. pluk bude jako záloha připraven na výsadkových rodích nedaleko pobřeží. Těsně předtím, než na bílých plážích dojde k vylodění, připlují dva pluky druhé divize na osmi transportních lodích k pobřeží Sunharonské zátoky naproti městu Tinian, kde budou předstírat, že hlavní výsledek se má uskutečnit právě tam. Přesvědčivost této akci dodá palebná příprava prováděná jednou bitevnou lodí, křižníkem a dvěma torpédoborci. Po skončení klamného manévru se transportní lodi přesunou bílým plážím, kde se oba pluky druhé divize vylodí za jednotkami čtvrté divize. Třetí pluk druhé divize zatím zůstane na Saipanu do doby, než se od Tinianu vrátí výsadkové tankové lodi. Krátce, před 6 hodinou raní, 24. července, demonstrační skupina zahájila čtyři míle od pobřeží před městem Tinian akci k oklamání nepřítele. Z palub transportních lodí byly spuštěny vysadkové čluny. Po sítích do nich se šplhávali vojáci dvou půlků druhé divize. Na tak zdačnou vzdálenost už Japonci nemohli rozpoznat, že vojáci zase okamžitě šplhají po sítích zpátky na paluby a že čluny, které v 7.30 zamířili k pobřeží, byly ve skutečnosti prázdné. Ve stejnou dobu se nad pobřežím objevily letouny z doprovodných letadlových lodí a pokračovala palba podpůrné skupiny bojových plavidel. Jakmile se čluny přiblížili k pobřeží, jejich velitel hlásil, že na něm nepřítel zahájil těžkou, dělostřeleckou a minometnou palbu. Vzhledem k rozkazu kontradmirála Hilla zbytečně osádky člunů neohrožovat dostala invazní flotila příkaz k ústupu. Brzy na to, aby dojen byl co nejrealističtější, se ještě jednou pokusila přiblížit k pobřeží a pak se stáhla úplně. Lest měla úspěch. Japonci po jistou dobu věřili, že se jim podařilo odrazit výsadek, Pulkovník Ogata dokonce v tomto smyslu odeslal rádiem do toky a hlášení. Nejdůležitější bylo, že v době, kdy severně odtud na plážích Bílá 1 a 2 vstupovali na břeh první americké oddíly, v oblasti města Tinian zbytečně zahálel celý japonský prapor a stovky příslušníků námořnictva. Aktéři fingovaného výsadku neutrpěli ani škrábnutí. zle však byla postižena bojová plavidla obstarávající kulisu palemné přípravy. Letecké fotografie Tinianu nedokázaly odhalit palebná postavení baterie tří 152 mm děl, dobře ukrytých v pahorcích nad Sunharonskou zátokou. Když se bitevní loď Kolorádou přiblížila na 3000 metrů k pobřeží, děla zahájila přesně mířenou palbu a v 15 minutách loď 22 krát zasáhla. Celkem bylo na její palubě zabito 53 mužů a 207 zraněno a těžce poškozená loď se musela vrátit k Saipanu. Torpédoborec Norman Scott který se již jí pokušil zaštítit, byl zasažen šestkrát. Devatenáct mužů jeho posádky bylo zabito a 47 raněno. Přestože dělostřelci Koloréda, opětující palbu japonskou baterii, načas umlčeli a s konečnou platností ji vyřadila až příští den, 356 mm hlavní děla bitevní lodi Tennessee. Zatímco v Sunharonské zátoce se odehrával dělostřelecký souboj, bitevní lodi California a Tennessee, těžký křižník Louisville a čtyři torpédoborce ostřelovali pobřeží v prostoru pláží Bílá 1 a 2. Tam nehrozilo nebezpečí ze strany japonského dělostřelectva, ale min rozesetých po plážích. Granáty lodních děl je měly přivést k výbuchu dřív, než na pláže proniknou výsadkové oddíly a vozidla. Současně těžká 155 mm děla z jižního pobřeží Saipanu začala kouřovými granáty ostřelovat pahorky ve středu ostrova, kde se nacházelo velitelství plukovníka Ogaty. Mraky kouře měly Japoncům stížit orientaci a sporzorování blížících se výsadkových plavidel. V 7 hodin 21 minut vyrazilo z nástupního prostoru k pláži Bílá 1 prvních 24 obojživelných traktorů s údernými výsadkovými jednotkami a dalších 16 mířilo k Bílé 2. Těsně před nimi se hnali k pobřeží obrněné obojživelné traktory, ježící se hlavními kulometů a rychlopálných kanónů spolu se skupinou výsadkových člunů vyzbrojených raketomety, aby v posledních momentech pokropili pláže tisíci projektilů. Japonská obrana se zmohla jen na nepříliš účinnou palbu zbraní a kulometů. V 8 hodin 20 minut byly plá na plážích první dva výsadkové prapory – Útočníci museli rychle pronikat dál do vnitrozemí, jednak aby uvolnili úzké pláže pro příchod dalších vln, jednak aby nepříteli nebyl poskytnut čas ke vzpamatování se a zorganizování protiútoku. V 10 hodin 30 minut byly vyloženy buldozery s úkolem rozšířit a upravit vstupy na pláže, o hodinu později vjeli na břeh první tanky, a za nimi následovala 75 mm samohybná děla. Ve 13.15 vyložili DUKV 300 metrů ve vnitrozemí za pláži Bílá 1, první 75 mm houfnice. Ukázalo se, že zatímco Japonci prakticky vůbec nepředpokládali, že by se Američané mohli pokusit o vylodění na pláži Bílá 1, kde se také nenacházela téměř žádná obraná zařízení. Na Bílé 2 byla situace jiná. Centrum obrany tam tvořili dva masivní bunkry a celá pláž byla poseta minomy, kromě velkých, určených k ničení výsadkových vozidel i množstvím zrádných protipěchotních, protipěchotních způsobujících strašlivá zranění. Lodním dělům se podařilo zneškodnit jenom část z nich a tak než ženisté minový pás vyčistili, i sebevětší při sebevětší pozornosti se nedalo zabránit zničení tří obojživelných traktorů. Odpor kladen japonskou obranou první den byl slabý. Taktické překvapení, vynikající koordinace akcí a silné předinvazní ostřelování a bombardování vykonali své. V odpoledních hodinách byl vyloděn i poslední 23. pluk 4. divize a večer bylo na břehu 15 614 amerických vojáků. Stráty činily za celý den jen 15 mrtvých a 225 zraněných, včetně osádek zničených obojživelných traktorů. <těk> před mostí mělo šířku téměř 3 km a hloubku 1500 metrů. Generál major Gates přikázal před setněním připravit obranou linii se zátarasy z osnatého drátu. Předpokládal, že Japonci využijí tmy a pokusí se oproti útok. Odpoledne byla ze Saipanu přetažena dvě polovucí pontonová přístaviště pro každou pláž jedno a mořské včely, pracující celou noc, do rána na pláži Bílá jedna první z nich se stavili a ukotvili tak, že připlouvající výsadkové tankové lodi mohly spouštět rampy na jeho konci a prout vozidel naložených zásobami a dalším materiálem výjížděl po pontonovém mostě až na břeh. Vzhledem k silné nepřátelské dělostřelecké a minometně palbě zaměřené na pláž Bílá 2, bylo druhé přístaviště uvedeno do provozu až za tři dny. Nikdo nespolehal na to, že skutečné místo vylodění zůstane plukovníku Ogatovi dlouho utajeno. Ovšem japonská reakce byla překvapivě pomalá. Ogata na svém vritenském stanovišti na hoře Lasso měl velké potíže se spojením, neboť americké bombardování a dělostřelba na mnoha místech přetrhaly telefonní dráty. Kromě toho oblaka hustého kouře z kouřových granátů, vypalovaných ze Saipanu, mu dlouho nedovolila získat přehled o situaci, přestože jeho stanoviště bylo na vrcholku 180 metrů vysokého a celé oblasti dominujícího kopce. Teprve v 10 hodin dopoledne vydal první rozkazy nařizující přesun jednotek k invazním plážím, ale ani v tuto dobu si nebyl jist, zda hlavní výsadek přece jen nepřijde v prostoru města Tinian. Až v nočních hodinách vrhl do protiútoku dva pěší prapory, odděli námořnictva rozmístěné kolem letiště u výběžku Uši a tankovou rotu s 12 lehkými tanky. Mezi druhou hodinou raní a rozbřeskem 25. července Japonci zaútočili třikrát. Američané však byli dobře připraveni. Sotva se přiblížila první vlna útočníků přicházejících ze severu od letiště, rozzářily se světlice a Japonce začala drtit vražedná palba minometů, kulometů a kartáčových granátů 37 mm děl. Japonci, vyzbrojeni převážně puškami, rušími granáty a kulometů, vymontovanými ze zničených letounů a vedení důstojníky s bílými parádními rukavicemi na rukou, padali po desítkách. V závěru vylazili z amerických liní střední tanky námořní pěchoty, zatímco dělostřelci položili Japoncům do týla palebnou bariéru, čímž jim zabránili v ústupu. Z asi 600 útočících nepřátelských vojáků padlo téměř 500. Druhá vlna Japonců napadla sední část před mostí. Malým skupinám se na několika místech podařilo americkou obrannou linii prorazit. Do ranních hodin však byli téměř všichni pobyti. Třetí vlna útočila z jihu za podpory tanků maskovaných větvemi a trávou. Osvětlovací granáty vystřelované torpédoborci hlízkujícími u pobřeží ozářili celý prostor, jako by byl bílý den a na japonské tanky se zaměřila 37 mm protitanková děla, 75 mm samohybná děla a bazuky námořních pěšáků. Z šesti útočících tanků bylo během krátké doby zničeno pět a pak přišla na řadu japonskou pěchotu postupující za nimi. Se strašlivými ztrátami byla zastavena. Po rozednění, když bylo jasné, že útok ztroskotal, několik zraněných japonských vojáků, kteří nesli magnetické miny, aby jimi ničili americké tanky, je nyní v zoufalství použilo k sebevraždě. Američané nevěřícíma očima sledovali, jak pár desítek metrů před nimi vylétala do vzduchu roztrhaná těla. Celkem při tomto nočním útoku zahynulo 1240 Japonců, a plukovník Ogata tak přišel o jednu sedminu své posádky. Ne 25. července se vylodila druhá divize námořní pěchoty a tím začal rychlý a nezadržitelný americký postup zatlačující obránce takovým tempem, že plukovník Ogata nebyl schopen zorganizovat nebezpečný protiútok. 26. července bylo obsazeno hlavní letiště u výběžku Uši a celá severní strana ostrova a poté se tlak útočících amerických divizí obrátil k jihu. Po 27. červenci se zdálo, že japonská obrana je zcela dezorganizovaná, tuhé boje byly sváděny jen kolem pevnůstek a jeskyní na pobřežních útesech. V odpoledních hodinách 30. července bylo obsazeno město Tinian, Poté minulovky rychle vyčistili Sunharonskou zátoku a její pláže se staly hlavním výkladištěm zásob a materiálu. V velké potíže postupujícím americkým jednotkám působily tisíce min všemožného druhu rozmístěných po celém ostrově. Kromě min se Japonci pokoušeli i o nástrahy, kdy na různých místech nechávali ležet nejzajímavější kořist v podobě plechovek s pivem nebo důstojnických mečů, a neopatrný lovec suvenýrů, který po takové návnade sáhl, byl roztrhán na kusy připojenou náloží. Námořní pěšáci se s překvapením podobného druhu nesetkali poprvé. Proto každý z nich k nabízeným lákadlům přistupoval velmi opatrně. Během týdne američané obsadili asi čtyři pětiny ostrova a blížili se k jeho jižnímu konci. Veditel výsadku, generálmajor Harry Schmidt a oba veditelé útočících divizí předpokládali že právě závěr boje o ostrov bude nejtěžší. Jednak zkušenosti ukázaly, že dokouta zahání Japonci se zpravidla vzchopí k poslednímu zoufalému vřepětí, Jednak kopcovitý a zalesněný terén jižní části ostrova skýtal nejlepší podmínky k vedení ochranných bojů. Učinili proto všechna potřebná opatření. Závěrečný útok byl zahájen ráno 31. července za mohudné palebné podpory děl dvou bitevních lodí a jednoho těžkého a dvou lehkých křižníků. Nicméně, tak jak jejich generálové předpokládali, po dva dny byli námořní pěšáci nuceni svádět tuhé boje s urputně se bránícím nepřítelem. U ústí hlubokých jeskyní, skrytých v záplavě husté vegetace, Čekali Japonci vyzbrojení kulomety, minomety, granáty a ručními zbraněmi a byli se do posledního dechu. Před rozedněním 1. srpna se dokonce pokusili o protiútok. Na 600 se jich vrhlo proti postavením 8. pluku 2. divize a jen díky palbě 10-37 mm děl, užívajících kartáčové munice, se je podařilo zastavit. Skupiny Japonců napadaly americká postavení i na jiných místech. Nikde se jim však nepodařilo prorazit. V 18 hodin 55 minut 1. srpna generál major Schmidt hlásil, že je ostrov obsazen. Téměř na všech dobývaných ostrovech v Tichomoří bylo takové prohlášení více či méně problematické a na Tinianu obzvlášť. Skončil sice organizovaný odpor. Teoreticky měli američané celý ostrov pod kontrolou a zlikvidovali hlavní ohniska obrany, Přesto však stovky nebo i tisíce nepřátelských vojáků zůstávaly ukryty v těžkopřístupných místech, v džunglích, v horách, v podzemí. Část z nich uvědomí beznadějnosti dalšího boje spáchala sebevraždu, ale mnoho dalších pokračovalo v záškodnické válce a trvalo dlouhou dobu, někdy až do konce války a někdy ještě dlouho potom, než byli zlikvidováni a nebo se vzdali. Například na Tinianu přes prohlášení velícího generála oznamující obsazení ostrova hned v ranních hodinách následujícího dne skupina 200 set Japonců, kteří opustili úkryty, zaútočila na velitelství třetího praporu 6. pluku 2. divize. Až po dvouhodinovém boji a po zásahu tanků bylo 119 útočníků zlikvidováno, ale i američané utopili citelné ztráty. Mezi padlými byl i velitel praporu. Podobnou zkušenost zažil i druhý prapor 6. pluku. Po tři měsíce zaměstnávalo celý jeden pluk druhé dimize námořní pěchoty čištění Tinianu o zbytku skrývajících se japonských vojáků. Za devět dnů bojů o ostrov padlo 389 američanů a bylo pohřbeno přes pět tisíc padlých Japonců a 252 bylo zajato. Co se stalo s dalšími téměř čtyřmi tisíci, včetně plukovníka Ogaty a kapitána Oji, není známo. Jen asi 550 Japonců bylo zabito při pozdějších vyčišťovacích akcích. Nepochybně mnoho z nich spáchalo ve svých úkrytech sebevraždu. Některým se pravděpodobně podařilo na malých čunech ostrov opustit a dosáhnout ostrova Roty. Guam. Obsazení ostrova Guam bylo plánováno jako druhá fáze operace Forager a mělo k němu dojít okamžitě, jak to situace dovolí, což podle představ plánovačů mělo být 18. června, tedy tři dny po vylodění na Saipanu. Ve skutečnosti se tak stalo o měsíc později, až 21. července. Pro toto spoždění byly dva hlavní důvody – za prvé očekávané velké námořní střetnutí s japonským loďstvem, do jehož rozhodnutí opatrný admirál Spruence stáhl transportní a výsadková plavidla Jižního útočného svazu určeného k obsazení Guamu do bezpečné vzdálenosti 150 až 300 mil na východ od Saipanu. Za druhé tuhé boje na Saipanu si vyžádali nasazení 27. pěší divize, Zálohy spojeného expedičního svazu. Svaz zůstal poté bez záloh. A přitom ze zkušenosti učiněné na Saipanu bylo možno předpokládat, že boje o Guam budou ještě tvrdší, což mohlo být nad síly jedné divize a jedné brigády původně k útoku na ostrov určených. To znamenalo vyžádat z Havaje strategickou zálohu představovanou 78. pěší divizí a vyčkat jejího příjezdu. Admiral Nimitz proti uvolnění divize neměl námitek a 1. července vyplulo z Honolulu k Marianám pět narychlo schromážděných transportních lodí s její 305. plukovní bojovou skupinou na palubách. Nimitz zpočátku trval na tom, aby útok na Guam byl zahájen okamžitě, jakmile 305. skupina dorazí na místo. Spruens a velící důstojníci guamské operace byli toho názoru, že je prozíravější vyčkat, až bude jako záloha k dispozici celá divize. Nimes nakonec souhlasil. A když bylo známo, že zbývající jednotky 77. divize, její 306. a 307. 307. plukovní bojové skupiny, připlují k Enivetoku 18. července, Spruence stanovil den D pro Guam na 21. července. Kromě náhrady 27. divize s 77. divizí generálmajora Majora Andrewa Bruse zůstala velitelská a organizační struktura Jižního útočného svazu nezměněna. Guam s rozlohou 534 km čtverečních je třikrát větší než Saipan. Po jeho obsazení v roce 1941 Japonci nevěnovali organizaci obrany větší pozornost byl považován pouze za jeden z mnoha opěrných bodů v Tichomoří, nevyžadujících umístění silnější posádky pozemního vojska. Až ke konci roku 1943 v souvislosti s měnící se situací ve středním Tichomoří nabil Guam jako celé Marianské ostrovy nového významu. Již v říjnu připlulo na Guam 300 vojáků 13. pěší divize z Číny, Vývoj událostí na tomto válčišti však nedovolil odeslat zbytek divize. Jako náhrada byla určena 29. pěší divize záloha kuantungské armády. Z Manžuska byla přesunuta do Koreje a 24. února 1944 naloděna po jednom pluku na jednu velkou dopravní loď. Sakitomaru vedoucí 18. pluk torpédovala ve vzdálenosti 48 hodin plavby od Saipanu americká ponorka Trout a při jejím potopení zahynulo z 3,5 tisíce přepravovaných vojáků 2200. Zachránění trosečníci byli převezeni na Saipan, kde byl pluk zreorganizován a poté jeho dva prapory v poštu 1300 mužů odeslány na Guam. 50. pluk 29. divize zůstal na Tinianu a 38. pluk včetně divizního velitelství v čele s velitelem divize generálporučíkem Takeshim Takashinou pokračoval na Guam, celkem tam přibylo 2900 vojáků. Druhou významnou posilu pro Guam sestavilo 8 praporů v celkové síle 4700 mužů vyčleněných z 1. a 11. divize kvantumské armády, které dorazily na Guam 20. března 1944 a tam z nich bylo vytvořena 48. smíšená samostatná brigáda generálmajora Kiyoshiho Shigematsua a 10. smíšený samostatný prapor průkovníka Ichiroa Kotaoki. Po sjednocení těchto osmi praporů s ostatní posádkou Disponovala japonská pozemní vojska na Guamu 11 500 muži. Kromě nich bylo na ostrově asi 7 000 příslušníků námořnictva. Vrchní velení všech sil na ostrově převzal generál poručík Takashina. Generál poručík Hideyoshi Obata, velitel 31. armády, který na Guamu uvázl po americkém vylodění na Saipanu, byl sice odpovědný za obranu celé oblasti Marian, ale organizaci a operační velení obraně Guamu ponechával Takashinovi. Celkem se v době amerického útoku nacházelo na Guamu kolem 19 000 japonských vojáků. Od začátku roku 1944 Japonci doháněli zameškané a Guam horečně opevňovali. Vybudovali betonové pevnůstky, složitý systém zákopů, kulometná hnízda, podél pobřeží rozmístili minomety, polní dělestřelstvo a těžká děla. Na poloostrově Orote rozestavili kolem hlavního letiště protiletadlová dvojúčelová děla. Tempo opevňovacích prací ještě zvýšili, když bylo zřejmé, že Mariany jsou bezprostředním cílem spojenecké ofenzívy a prospěl jim i měsíční odklad zahájení útoku na Guam. Jen v době od 6. června do 4. července spojenecký letecký průzkum objevil 141 nových kulometních palebných postavení a postavení lehkých protiletadlových zbraní, kromě toho i 51 nových dělostřeleckých postavení. Celkem měli Japonci na Guamu 89 houfnic a děl ráží od 70 mm do 105 mm, 6 20 mm protiletadlových rychlopálných kanónů, 28 81 mm minometů, 86 protitankových děl, 580 těžkých a lehkých kulometů a 540 granátometů. Odklad útoku sice Japoncům umožnil vylepšovat obraná zřízení a budovat nová, na druhé straně poskyto americkým lodím a letounům příležitosti stále se zvyšujícím rozsahu niči. Již v červnu došlo k náletům na Guam a k jeho osilování lodními děly, ale od 8. července zahájil velitel Jižního útočného svazu Kontraadmirál Connolly, systematické každodenní ostřelování, které co do intenzity a trvání dosud nemělo v průběhu druhé světové války období. Během 13 dnů vypálila bojová plavidla do, den, do dne D na Guam 386 406 mm 5422.

a 16 200, 214 127 mm granátů. Konuli předpokládal, že se podařilo zničit všechna nechráněná dělostřelecká postavení na ostrově, více než 50 obraných zařízení vybudovaných na pobřeží v prostoru invazních pláží a že i řada děl umístěných v jeskyní byla ochromena zavalením vchodů. Vnitrozemí bylo postiženo podstatně méně, Americká palba se sousedila především na pobřežní pruh. Od 28. června začaly pravidelné nálety letounů 58. operačního svazu viceadmirála Michera a ty se zaměřili i na oblasti, které námořní dělostřelba ušetřila. Již v květnu při plánovacích poradách na Havaji američané zvolili k vylodění na Gwamu západní pobřeží. Třetí divize námořní pěchoty měla být vysazena na severních plážích, ve střední části ostrova mezi výběžky Adelub a Asan, severně od poloostrova Orote, jižně od Orote, na jižních plážích, v prostoru Agatské zátoky u vesnice Agat měla vystoupit na břeh první prozatímní brigáda námořní pěchoty. Prvořadným úkolem výsadku bylo obsazení Orotského poloostrova s kotvištěm a hlavním letištěm. Japonci od počátku předpokládali, že k vylodění dojde na západním pobřeží nelítostné ostřelování, zahájené 18. července, tuto domněnku jen potvrdilo, a když současně po tři noci připloubali k pobřeží u Asanu a Agatu na gumových člunech skupiny žabých mužů, kteří náložemi trhavin nelikidovali protiinvazní překážky a korálové útesy bránící vjezdu na pláže, zmizely i poslední pochybnosti. Generál poručík Takašina přikázal zničit útočníky na plážích a pokud by se to jednotkám bránícím pobřeží nezdařilo, hodlal vrhnout do protiútoku 10. samostatný pluk a dva prapory 18. pluku 29. divize. Poté, co byl vzhledem k vývoji situace na Saipan, útok na Guam odložen, odeslal admirál Spruens 25. června Transportní lodi, na jejich palubách se nacházela třetí divize námořní pěchoty k Enivetoku, a první prozatímní brigáda za nimi odpula o pět dnů později. Dlouhé čekání na přeplněných a žhavých sluncem rozpalovaných palubách invazních plavidel námořní pěšáky zmáhalo, a na Enivetoku, i když skýtal velmi málo možností k odpočinku nebo jiné oddechové činnosti, byla přece jen situace snesitelnější. Nejlépe se s obtížemi po celou dobu vyrovnávala skupina stoicky se chovajících indiánů kmene Navajo, zařazených do jednotek námořní pěchoty a speciálně vycvičených k, k obsluze radiostanic, kteří zajišťovali spojení ve své vlastní řeči. Odpadla tím nutnost zašifrovat odesílané a rozšifrovávat přijaté depeše pravděpodobnost, že by nějaký Japonec uměl na vajsky, bylo skutečně možno vyloučit a japonská odposlechová služba mohla zaznamenat v podivném jazyce vedenou nesrozumitelnou komunikaci podle její libosti. <köhem> 11. července se plavidla Jižního útočného svazu začala přesunovat zpět ke guamu. 20. července už byla každá loď podílející se na operaci v určeném postavení nebo se k němu blížila. Chvíle napětí přineslo varování admirála Spruence z téhož dne, upozorňující na nebezpečí tajfunu a instruující kontradmirála Connollyho, aby učinil nezbytná opatření k dalšímu odkladu vylodění, pokud by se tajfun skutečně přiblížil. Connolly naštěstí víc než meteorologům pátého rodstva věřil svému vlastnímu specialistovi, který jej ujistil, že hrozící tajfun mine Guam o několik set mil a příboj jim vyvolaný dosáhne jižních Marian 6 až 7 dní po 21. červenci. Konoli proto požádal Spruence, aby mohl v operaci pokračovat podle plánu a velitel loďstva souhlasil. V 5 hodin 30 minut ráno 21. července zaujala všechna bojová plavidla zajišťující palebnou přípravu postavení v učených sektorech. O pět minut později zaburácelo severně od Orodského poloostrova 8,40-356 mm děl čtyř bitevních lodí. Jižně od něj v Agatské zátoce duněla děla bitevní lodí Pensylvánia. Další bitevní lodi, křižníky a torpédoborce křižující podél západního pobřeží Guamu ostřelovaly vyloďovací pláže jejich boky a prostory za nimi. V 16 hodin 15 minut přilétly první letouny z letadlových lodí. O hodinu později zahájilo 85 stíhaček a 115 palubních bombardérů nálet na 25 km dlouhý pobřežní pruh, ohraničovaný na severu výběžkem Adelub a na jihu výběžkem Bangy zahrnující vyloďovací pláže a jejich okolí. Palba lodních děl neustávala ani po dobu téměř hodinu trvajícího náletu. Piloti měli příkaz nesestupovat níž než na 500 metrů a dráha projektilů řídících se k pobřeží nesměla v nejvyšším bodě přesáhnout výšku 400 metrů. Třetí divize námořní pěchoty a první prozatímní brigáda měly přiděleno přiděleny po 16 velkých tankových výsadkových lodích vezoucí obojživelné traktory. V 7 hodin lodi otevřeli přídě, spustili rampy a traktory začaly vyjíždět na volné moře, současně stanky tanky a DUKV s naloženými děly opouštěly dokové výsadkové lodi. Z palub 20 transportních lodí se šplhávali námořní pě pěšáci do pěchodních výsadkových člunů které je přivezou ke korálové bariéře obepínající ostrovní břehy a tam je přemezmou obojživelné traktory vracející se od pobřeží po vysazení první vlny. Pár minut před 8 hodinou vyrozilo k pobřeží 18 dělových člunů LCIG rozdělených po devíti pro severní a jižní pláže. Každý z nich byl kromě 400 mm a 20 mm kanónu vyzbrojen 42 raketomety. Zahrony pobřeží přívalem ohně a 200 metrů před korálovou bariérou odbočili do stran, aby uvolnili prostor pro obrněné obojživelné traktory, pálící na, cíl, na pobřežní cíle ze svých 30 37 mm děl a kulometr. Těsně za nimi následovalo 360 traktorů s vojáky prvních výsadkových vln. Na severních plážích přistávaly tři pluky třetí divize, napravo třetí pluk, uprostřed 21. pluk a nalevo devátý pluk. První vlna dosáhla břehu v 8 hodin 29 minut. Zpočátku se zdálo, že japonská obrana je zcela zdeptána nelítostnou kanonádou a bombardováním. Situace se však změnila, když se traktory přiblížily na pár metrů ke břehu. Obránci se probudili k životu a začaly explodovat i v příbřežních vodách a na plážích rozmístěné miny. 37 mm a 75 mm granáty japonských děl dopadaly mezi vozidla, deroucí se na břeh a v zápětí jich bylo několik zasaženo. Z vyvýšení ve vnitrozemí Japonci zahájili palbu z minometů a rozštěkali se i kulomety. Jen díky předchozím zkušenostem, dokonalé přípravě a vysoké bojové morálce námořní pěchota kritické okamžiky zvládla. Největší nebezpečí hrozilo ze strany nepřátelských palebných postavení skrytých na pahorcích tvořících za plážemi asi tisíc metrů ve vnitrozemí hradbu, poroz, hradbu porostlou vysokou trávou a džunglí. Až v poledne se situace začala pozvolna měnit. To již byly na břehu tanky a polní děla, si již pomocí námořní pěsá, pěšáci pronikali metr za metrem do hloubky nepřátelské pobřežní obrany. V 1715 převzal velení nad, na severním předmostí velitel třetí divize, generál major Ellen eh, Turnejč. Za soumraku bylo na břehu na 20 tisíc mužů divize se výzbrojí a vozidly a podařilo se dobít nepřítelem dosud urputně hájený hřeben, hlavní překážku do té doby bránící dalšímu postupu do vnitrozemí. První prozatímní brigáda námořní pěchoty na jižních plážích neměla před sebou tak obtížný terén jako třetí divize na severu a to s rozhodnějším odporem na její dva pluky se setkali v počáteční fázi vylodění. Na přistávající obojživelné traktory se snesla lavina granátů z dobře ukrytých palebných postavení na úbočích Orodského poloostrova. Některé z nich na ost uvázly na ostrých útesech a zakrátko jich bylo 24 vyřazeno. Navzory těžkému ostřelování lodními děly, Čekali ohlušení a otřesení, ale odhodlaní obránci na pobřeží v několika neporušených betonových bunkrech a v síti zákopů a zahájili palbu z kulometu v okamžiku, kdy první z útočníků vkročili na pláže. Zejména 22. pluk utrpěl těžké ztráty, ale jakmile se podařilo překonat 200-metrový pobřežní pruh, na který byla zaměřena japonská děla a který pokrývala kulometná a minometná palba, Situace se zlepšila. Ještě před polednem pronikl jeden prapor 22. pluku tisíc metrů do vnitrozemí a druhý obsadil vesnici Agat. V 11.30 vstoupil na břeh velitel brigády brigádní generál Lemuel Shepard a ujal se velení. Odpoledne se začal na jižních plážích vyloďovat záložní 305. pluk 77. pěší divize a do večerních hodin obsadila brigáda předmostí v šířce 4 a hloubce 2 km. Projevily se však počáteční ztráty obojživených traktorů, následkem kterých měly vyloděné jednotky po celodenním těžkém boji kritický nedostatek munice všeho druhu, neboť její přísun vázl. Generál Shepard, vlášení veliteli 3. výsadkového sboru, generál Maju majoru Geigerovi žádal o rychlou nápravu. Geiger okamžitě učinil vše potřebné a vykládání munice, munice, zásob a pohoných hmot pokračovalo po celou noc. Ze svého velitelského stanoviště na vyvýšení Alifan, asi 2,5 km ve vnitrozemí, sledoval znepokojený velitel japonského 38. pluku, plukovník Tsunetaro Suenaga, jak útočníci pronikají pásmem jeho pobřežní obrany. Rychlý postup námořní pěchoty podporované tanky do vnitrozemí hrozil katastrofou pro celou oblast jižně od Orodského poloostrova. Suenaga viděl jediné východisko v protiútoku, provedeném všemi silami, které měl k dispozici. Generál poručík Takašina zpočátku odmítal dát k útoku souhlas do doby, než se pluk po těžkém oscilování a celodenním boji náležitě vzpamatuje. Když však viděl, že situace je skutečně velmi vážná, s protiútokem souhlasil. Krátce před půlnocí vyrazila proti americké linii kolona japonských tanků, samohybních děl a za nimi pěchota. Ale američané byli na podobné překvapení připraveni a čekali je. Nad krajinou se okamžitě rozzářely 127 mm osvětovací granáty vystřené loďmi hlídkujícími u pobřeží. První japonské tanky zničili bazukami námořní pěšáci, proti dalším vyjeli šermeny, zatímco kulomety kosily řady postupujících Japonců. Divoký boj pokračoval několik hodin. Skupinám japonských vojáků vyzbrojených náložemi trhavin se podařilo probít americkou linií, zničili několik vozidel a chybělo málo, aby dosáhli jednoho z muničních skladů. Nakonec ale Japoncům došel dech. Námořní pěchotě se podařilo původní postavení obnovit do rozednění a pak jen likvidovala poslední nepřátelské vojáky, kteří noční boj přežili. Brigáda ztratila 50 mužů, měla víc než 100 raněných, ale japonský 38. pluk přestal existovat jako bojeschopná jednotka. Mezi padlými byl i plukovník Suenaga. Zbytky rozbitého pluku se stáhly na Orocký poloostrov. I na severních plážích se Japonci v noci z 20. na 22. červenec pokusili získat zpět ztracené pozice. Úkolu se podjela 48. samostatná brigáda generálmajora Shigematsua a 10. samostatný prapor. Již během odpoledne 21. července se Japonci snažili o přesun do výhodných nástupních prostorů, ale jen části určených jednotek se to podařilo. Většinu zdržela neustávající palba amerických děl a nálety palubních letů. Proto mohl Shigematsu v noci zautočit daleko menšími silami, než měl původně v úmyslu a byl odražen. Prudké boje pokračovaly i 22. a 23. července a američané, využívající především své veliké palemné převahy a podpory 40 vyloděných středních tanků, zatlačovali nepřítele do vnitrozemí. Po dvou dnech bojů generál poručík Takašina pochopil, že přesile invazních vojsk nemůže dlouho odolávat. Za této situace měl navýbranou ze dvou řešení. Buď se snažit uchovat sílu a prodlužovat boj co nejdéle, co to bude možné, nebo se pokusit dosáhnout zlomu široce založeným protiútokem. Zachoval se stejně jako většina japonských velitelů, kteří byli postaveni před obdobnou nutnost volby. Rozhodl se pro druhé řešení. Ve 13 hodin 23. července vydal všem jednotkám příslušný rozkaz. Nástupním prostorem se měla stát plošina východně od severních pláží, a tam se začaly soustředovat 48. samostatná brigáda, 10. samostatný prapor, 18. pěší pluk, oddíly námořnictva a dvě roty tanků. V noci z 25. na 26 mohl Takaši na svoji osudovou ofenzívu záj. Krátce před půlnocí hlásili předsunuté hlídky třetí divize námořní pěchoty podezřelý pohyb na straně nepřítele a o půl hodiny později muselo na požádání velitele třetího pluku zasahovat divizní a námořní dělestřelectvo k umlčení nepřátelské minometné, kulometné a dělostřelské palby ohrožující levý bok pluku. Zpočátku Japonci jen vystrkovali ty kadla, a malými průzkumnými skupinami se pokoušeli odhadnout odolnost americké linie. V časných ranních hodinách 26. července ještě za tmy zahájili útok. Hned v úvodu došlo k nedopatření, které jejich plány značně narušilo. Dvě roty tanků, o nichž Takašina předpokládal, že významně podpoří nastupující pěchoty, na bojiště nikdy nedorazily. Tanky větmi zabloudily, a po marných pokusech najít učine, učené východiště dal jejich velitel rozkaz k návratu do ukrýtu džungly. Sedmkrát Japonci během noci americké linie napadli. Po každé byli s těžkými ztrátami odraženi. Jen malému počtu účočníků se podařilo probít až na předmostí, kde byli postupně likvidováni. Nejodvážnější a nejvážnější průnik se udál kolem 6. hodiny raní. Kdy se asi 70 Japonců dostalo do blízkosti divizní polní nemocnice? Lékaři a zdravotnický personál začali evakuovat raněné k pobřeží, zatímco poblíž se nacházející námořní pěšáci spolu s lehce raněnými zaujali obranu. Jednu chvíli byl boj veden tak na ostří nože, že i upoutaní na lůžko se chopili zbraní a střídali na dotírající nepřítele z nemocničních stanů. Jen kolem operačního stanu bylo ráno napočítáno 16 mrtvých japonských vojáků. Jakmile bylo generál majoru Turnejovi hášeno, že je ohrožena nemocnice, okamžitě přivkázal veliteli divizní zálohy vyslat na pomoc posily. Až po třech hodinách boje byl poslední Japonec v blízkosti nemocnice zneškodněn. Obdobná, i když ne tak kritická situace, nastala u napadeného velitelského stanoviště 3. praporu 21. pluku. Tam byli Japonci odraženi spojeným úsilím na rychlo schromážděných písařů, kuchařů, pechařů a spojařů. Při neúspěšném nočním protiútoku ztratil Takašina na 3200 mužů. I když generál major Turnejč neprodleně činil přípravy k odražení eventuálního dalšího pokusu o napadení předmostí, Japonci již na něj pomýšlet nemohli. Ukázalo se, že po noci z 25. na 26. července je jádro japonské obrany na zničeno. Na ostrově sice stále zůstávaly tisíce bojeschopných japonských vojáků, kteří zdaleka nehodlali složit zbraně a kladli houževnatý odpor dalších 14 dnů. Naplnilo, naplno se však projevily těžké ztráty nejzkušenějších bojovníků, kteří šli v prvních řadách neúspěšných protiútoků a především ztráty mnoha velících důstojníků. Velitel 48. brigády, generál major Shigematsu, byl zabit při útoku amerických tanků na jeho velitelské stanoviště ráno 26. července. Padl i velitel 18. pěšího pluku, oba velitelé praporů pluku a mnoho dalších nižších velitelů. Generál poručíku Obatovi jako nejvyššímu japonskému důstojníkovi na ostrově, připadl nemilý úkol uvědomit o neúspěchu proti útoku Tokio. Učinil tak 6 ráno 26. července. Následujícího dne obdržel odpověď vyjadřující pochvalu nad dosud projevenou obětavostí a bojovností guamské posádky a zdůrazňující, že pokračování v obraně ostrova má mimořádnou důležitost pro obranu samotného Japonska. Poté obata a Takashina při poradě se zbývajícími členy, zbývající členy svých štábů vyhlásili rozhodnutí, že další boj bude veden s cílem vyčerpávat a oslabovat nepřítele a způsobit mu co největší ztráty, zejména v těžkém terénu ve vnitrozemí. Kdyby Japonci začali tuto taktiku uplatňovat před dvěma dny, na místo beznadějného a těžce zaplaceného protiútoku mohli američanům situaci na Guamu řádně zkomplikovat a mnoho námořních pěšáků by na ostrově našlo svůj hrob. Naštěstí pro americký výsadek se rozhodli pozdě, v době, kdy jejich nejlepší jednotky již byly rozbit. Zatímco na severu třetí divize úspěšně zmařila pokus nepřítele zvrátit situaci, na jihu první prozatímní brigáda zahájila útok proti poloostrovu Orote. Protože 23. července byla vyloděna 306. plukovní bojová skupina 77. divize a následující horne 307. plukovní bojová skupina, mohl velizel, velitel divize generál Melo Brius převzít odpovědnost za větší část Jižní fronty, což umožnilo první brigádě soustředit se na prvořadný cíl v tomto sektoru na poloostrov Orote s významným letištěm. 24. července večer brigáda obsadila poloostrovní šíji a spečetila osud 2,5 tisíce japonských vojáků a námořníků nyní na Orote uvězněných. Jejich velitel, fregatní kapitán Asaži Tamaji, nařídil za této bezvýchodné situace provést sebevražedný útok. Před jeho zahájením bylo volně rozdáváno saké, což byl alkoholický nápoj vyráběný kvašením rýže, a zakrátko přední americké hlídky slyšeli křik nastupujících Japonců. Brzy na to se první hordy napůl opilých nepřátel objevily na dohled, vereny meči a vlajkami mávajícími důstojníky. To již ale zasáhlo dělostřelstvo první brigády 77. divize i třetího sboru. Byla to jatka, kdy většinu vůbec se nekryjících útočníků roztrhali granáty na kusy daleko před americkými liniemi a ti, kterým se podařilo dosáhnout postavení námořních pěšáků, byli pobyti v buje v boji muže proti muži. Odpoledne 29. července Američané obsadili orodské letiště a čistili poloostrov od posledních skrývajících se nepřátel. V 1530 byla na místě bývalých kasáren námořní pěchoty za účastí admirála Spruence a generálu Hollow Howlanda Smise, Geigera, Larzena a Shepreda, slavnostně vstyčena americká vlajka, stržená Japonci 10. prosince 1941.